Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobot, všechny fanoušky hry The Hunter Call of the Wild, zdravím všechny lovce, lovkyně, hráče a hráčkyně a u dnešní epizody zdravím všechny lovce, kteří by si chtěli ulovit Greidvana a nevědí jak. Připravil jsem si pro vás takovou krátkou sérii videí, kde se podíváme, jak lovit Greidvana, kde lovit, případně čím lovit, no a dáme si i pár tipů na to, jak co nejrychleji ulovit Greidvana. Než se do toho ale pustíme, tak samozřejmě mrkněte do popisku pod videem, kde najdete odkaz na Discordový server kanálu Krobot a najdete tam odkaz na Instagramový účet kanálu Krobot. Budu rád, když i na těchto sociálních sítích podpoříte. No a samozřejmě tam u nás na Discordu najdete plno zkušených lovců, kteří už Greidvana ulovili, takže i ti budou schopni vám v případě ve vašem lovu poradit. Takže to jenom tak na začátek a my se pojďme zakousnout do toho Greidvana. Pojďme si napřed říct, co je to vlastně ten Greidvan. Takže Greidvan je speciální bájná trofej zvířat ve hře. Pozor, není to nejvzácnější trofej, jo? Je potřeba říct, že Greidvani nejsou nejvzácnější trofeje a vyskytují se ve hře ještě vzácnější trofeje, než jsou Greidvani. To si řekneme ale na konci tohoto videa, takže pokud vás to zajímá, tak určitě dokoukejte až na konec. Takže u těch Greidvanů, to jsou speciální trofeje, vyskytují se jen u některých zvířat a jsou to trofeje, které mají obtížnost 10. Když si vezmu třeba Daňka, tak Daněk má obtížnost 1 až 5, kdy u čtverky to bývá většinou zlaťák a u té pětky to bývá v mnoha případech na 90% diamant. Můžeš ve hře potkat ale desítkovýho Daňka a to potom bude ten Greidvan. Momentálně je ve hře celkem 6 druhů Greidvana. Je to jelenec bělovocasák, jelen lesní, medvěd černý, los evropský, Daněk skvrnitý a nově na nejnovější mapě Sundarpatán je to Tahr. Mimo tohoto Tahra se dají všechny druhy Greidvana ulovit na mapách základní hry Hirschfelden nebo Leighton Lakes. Na mapě Savana Wurhonga se pak nedá ulovit vůbec žádný Greidvan. A třeba na mapě Leighton Lakes si můžete vybrat buď z losa, z bělovocasáka nebo z medvěda. V této mé minisérii si řekneme, jak lovit, kde lovit a co a proč. Hned na začátek je potřeba si ale říct, že lov Greidvana je vždy především o náhodě a taky o tom, kolik má člověk času, protože čím víc toho nalovíš, tím větší je pravděpodobnost, že si ti na mapě objeví Greidvan. Někomu se objeví po 100 kilech, druhým po 3000 kilech, ale ani v jednom z těchto případů to neříká nic o schopnostech lovce. Takže ještě jednou, to je důležitý. Spavnutí Greidvan trofeje na mapě je čistě o náhodě. A proto otázky typu, kolik toho musím nastřelit, abych mohl ulovit toho Greidvana, tak ty jsou lichý, protože to vůbec nikdo neví. Co se dá ale udělat? Dá se jít té náhodě naproti. A to bude právě součást tady té mé minisérie, kdy si řekneme, jak si trošku pomoct v tom lovu toho Greidvana. Pojďme si říct teda, kdy začít s lovem Greidvana. Myslím si, že na začátku by se lovec měl úplně na nějakého Greidvana vykašlat a soustředit se na to, aby získal to správné vybavení, vybral si ty správné dovednosti a perky, případně aby správně pochopil herní mechaniky hry. Pokud jsi na 10., 15., 25. úrovni, tak by se opravdu lovem Greidvana nezabýval. Jednak na to nemáš zkušenosti, vybavení a vlastně v neposlední řadě na to nemáš ani peníze, protože do začátku je na ten lov Greidvana potřeba docela hodně peněz. Lov Greidvana není úplně pro každýho. Jednak to zabere strašně moc času, vlastně hromadu času ve většině případech a za druhé není to zas až taková zábava. Možná ze začátku trochu, ale potom, jak už střílíš 1000, 2000, 3000 a 4000 trofejí, tak je to pořád to stejný dokola a fakt to moc zábava není. A v neposlední řadě, jak jsem samozřejmě říkal, do začátku je na ten lov Greidvana potřeba docela hodně peněz a tady se bavíme třeba o 200, 300 tisících herních peněz.
Já si ale dokážu najít pár důvodů, proč bych každému doporučil minimálně vyzkoušet si lov na Grade 12. Za prvé, lov na Grade 12 je super způsob, jak si vydělat peníze. Já jsem dlouho vydělával svůj první milion v Call of the Wild a jak jsem začal lovit Grade 12, tak najednou jsem měl 2,5 milionu. Fakt je to super způsob, jak si rychle vydělat peníze. To za prvé. A za druhé, je to dobrý způsob, jak pochopit mechaniky hry, protože děláš ty stejné věci na stejné mapě, ve stejný čas a na stejných zvířatech. Takže se můžeš podívat, jak na ty tvoji akci ty zvířata reagují. Ty prostě děláš furt to stejný, ve stejný čas střílíš zvířata na stejných místech a vidíš, jak se zachovají, když je střelíš zprava, když je střelíš zleva, jestli furt utíkají stejnou trasou nebo po každý jinou, případně proč někdy utíkají tak a jindy jinak. Takže myslím si, že opravdu toto za to stojí. Pořád je ale potřeba si říct, že pokud jsi na 20. nebo 25. úrovni, tak lov Grade 12 není pro tebe ten nejlepší způsob, jak vydělat peníze a ani jak pochopit hru. Pořád se bavme o tom, že toto je způsob pro ty zkušený hráče a tady se bavíme o 40. úrovně výš. Pokud máš 20. 25. úroveň, tak bych se nějakým lovem na Grade 12 doslova netrápil. No a jakýho Grade 12 si na začátek vybrat? Hele, toto video a tato série je pro hráče, kteří ještě neulovili žádného Grade 12 a potřebují s tím poradit. Myslím si, že pokud jsi hráč, který už nějakého Grade 12 ulovil, tak se dokážeš sám rozhodnout, jaký by měl být ten druhý Grade 12. Co se týče toho prvního, tak podle mě nejlepším a nejjednodušším Grade 12 ve hře je jednoznačně Daněk Skvrnitý. A to tady z těchto důvodů. Za prvé, dá se lovit na mapě ta Avaora, což je hodně jednoduchá a přehledná mapa. Za druhé, oblast, na které se na této mapě vyskytuje, je docela malá, takže manažovat ten svůj lov na toho Grade 2 na Daňka se tam dá docela dobře. Za třetí, Daněk je jenom třída 4, takže se dá pěkně během toho lovu, dá se pěkně kosit Arzinou nebo Kenningem a je to vlastně, co se týče třídy nejnižší Grade 2 ve hře společně s tím Tahrem, ale ten Tahr se nedá lovit v zóně pití. No a za poslední je to stádový zvíře, které se navíc na té mapě vyskytuje v celkem velkých stádech, takže je vždycky z čeho vybírat. To jsou za mě ty hlavní důvody, proč si vybrat jako prvního Grade 2 Daňka Skvrnitýho. Navíc byl to i můj první Grade 2, který jsem ulovil. No a samozřejmě, že to bylo na té mapě ta Avaora. Když si to na závěr trošku shrnem, tak tato moje speciální minisérie by ti měla pomoct v lovu na Grade 2. My se budeme zabývat lovem Grade 2 Daňka Skvrnitýho, vybrali jsme si mapu ta Avaora a v příští epizodě si už řekneme, jaký na to bude potřeba vybavení a začneme s prvníma krokama na této mapě. No a já jsem vám na začátku ještě sliboval říct, jaký jsou ty nejvzácnější trofeje ve hře, tak jsou to samozřejmě všechny super rare trofeje. To znamená všechny diamantové trofeje se vzácným nebo neobvyklým druhem srsti. Takže třeba melanický diamant, albín diamant nebo strakatý diamant. Myslím si, že těch je podstatně míň než Grade 2. To byla moje první epizoda z mé minisérie o tom, jak lovit Grade 2. Napište do komentářů, jakého vy lovíte, jaký je pro vás nejjednodušší, co vy doporučujete. No a uvidíme se příště. Díky vám všem za sledování, díky za lajky, díky za komentáře a zatím zdar, bando.